Existují světy, které si vytvoříme sami. Světy, kde můžeme být kýmkoliv. A kde nejsou žádná omezení. Tam jsi ty a tam jsem já. V herním světě můžeš prohrát a začít znovu, ale ve skutečném životě. V tom prohráváme a přesto musíme jít dál. Každé zítra je další šance něco změnit, vytvořit něco krásného. Zítra a zítra, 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 zítra. Objednejte na knihy Dobrovský.cz.